máme ho tam. Tak, můžeme osadit kabinu. Ups, volant nevydržel, upad, neřád jeden, kulatej. Kabinu máme v celku. Tak, jak je na tom náš kardan? Dobře, už je uschnul. Už uschnul motor. Ten je ještě takový lepkavý. Krucež. No nevadí, necháme si ho na potom. Tak, teď si vezmeme osky. Ne, teď si vezmeme chromovaný dílí. Vycvakáme si je. Vzduchový filtr. Druhý vzduchový filtr. Tak tady máme nádrže. Tady ale já si budu muset asi za chvíli rozsvítit. Dneska se ty mraky honí, to je strašný. Tak, ještě výfuky. Na to musím opatrně. Tak, jeden. Druhý.
a teď už zbývají jenom dávky. Zase řádně dočistit. Já vím, ještě nemám jedno hotový a už tady chystám další. A radši si to nachystat dopředu, než se potom zdržovat zbytečným čištěním. Protože pak už to jde raz, dva. Trošku poklidit zase.
řádně domáčknout, některým dílkům se fakt k sobě nechce. To bylo to správné cváknutí. No já snad budu muset fakt rozsvítit. No. Je to trošku lepší. Tak. Myslím, že lepší to bude takhle odříznout. Bude to rychlejší. I když to teďka vlastně jakoby takhle odřezávám, tak stejně tomu dočišťování se nevyhnu. Jestli to má být přesně. Tak tady máme třeba přední kolo.
tady máme jedno zadní kolo. Jedna zadní náprava. A druhá zadní náprava. Tak. Tak, a co ty vzduchový vaky? To se mi nechce držet. Takhle to u sebe drží. Ale v momentě, kdy to tam dám, tak se to rozpojí. Proč? Počkej, a co to takhle spojit? Až tady v tom. Nebude držet.
Počkej. Jeden mi drží. Upsa, skáče to. Ojojoj, vedle. To jsou zatím nejtítěrnější věci, které dávám dohromady.
Tak Lukáš, vydržíš to? Jsme měli.